Hugo dnes jede do Avignonu. Řekneme vám, čím nás Avignon tak okouzlil, vykašleme se na polomost, nenecháme se srazit cyklistou a cizí chlápek nám řekne good evening. Probouzíme se v Avignonu. O našem šíleném bydlení jsme vám už říkali minule. Teď se pojďme podívat, proč stojí Avignon za návštěvu. Konrad, McDonald je v Avignonu, ryby a hranolky v Marseille. A tohle je ten McDonald's. Konec konců tato hláška z filmu Dobrý ročník Avignon dokonale vystihuje, respektive vystihuje, jak musí obyčejný provencálec Avignon vnímat. Na rozdíl od zbytku ospalé Provence je Avignon živé město s kurýry, Uber Eats, posličky s pizzou a dokonce tu nemají problém ani s pouličním jídlem. A když jsme u toho jídla, míst, kde se můžete v kteroukoliv hodinu najíst a napít, je tu bezpočet. Oblíbeným způsobem dopravy je tu však bohužel cyklistika. Pamatujete si na Cavalier-sur-Mer, kde jsme po 7. nesehnali ani paket? Tak tady je to úplně jiný svět. Tenhle Carrefour má dokonce salátový bar. Je pozdě večer a většina hospod je stále otevřených. A dokonce se tu domluvíte i anglicky. To je v Provence jinak naprosto nevídané. Ospalá Provence se svými návyky není stvořena pro lidi, jako jsme my, nebo jak říká Peter Maille, ústy herečky Marion Cotillardové, my nejsme stvořeni pro tuto zemi. Avšak Avignon, to je úplně něco jiného, rychlý, živý, zábavný a přesto má v sobě kus Provence. A kromě toho mi svým omšelým šarmem připomíná Benátky. Jsou tu úzké uličky se zanedbanými fasádami a okenicemi, ve kterých můžete bloudit skoro celý den. A stejně jako v Benátkách, kde vždycky jednou narazíte na moře, tady pokaždé narazíte na hradby. Jasně, mohli jsme vám dlouho povídat o tomto mostu, který je dominantou města, ale o tom mluví každý průvodce a navíc, co je zajímavého na mostu, který z části strhla v 17. století povodeň a už ho nepostavili. Nebo jsme vám mohli povídat o Papežském paláci a papežském schizmatu. Mimochodem, to je velice zajímavý kus historie, plné intrik a politikaření, a to už v 15. století. Ale vy víte, že o tom naše videa nejsou. Nechceme suplovat Wikipedii. Přesto se zmíníme o básníkovi Frederiku Mistrálovi, nositeli Nobelovy ceny, který se snažil obrodit zdejší jazyk, tedy okcitánštinu. A všude tady má sochy. Frédéric Mistral patří k Provence stejně jako platanové áleje, žárovičky nad venkovním posazením, vily v kopci a olivovníky. A s touhle bombou se dneska rozloučíme s Avignonem a jedeme dál, přes Alpičky už pomaličku nabíráme směr domov. Příště dojedeme do Gordes. Najíme se v restauraci, která si zahrála ve filmu Dobrý ročník, podíváme se na filmový Château La Siroc a přes zákaz natáčení tam přece jen něco natočíme.
Možná stihneme i Aix Provence a zelený tunel. Hugo se sveze na kolotoči, ochutná makronku a podpoříme pouličního umělce. Viděli jste 10. díl miniserie z Provence. Před námi je díl poslední a hned potom vyrážíme do Toskánska. Tak nás nezapomeňte odebírat. Mějte se moc hezky.